Nazdar, čau! Točím video, o kterém si myslím, že by vás mohlo dost slušně zajímat. Našel jsem totiž ve své poličce 8000 korun. Pojďme na to! Ano, ti chytří už pochopili. Jak jinak, než aby tohle bylo zase video na Marvel figurky. Jenomže, když se podíváte kolem mě, tak tahle sbírka opravdu vyšla na to, co jsem před chvilkou říkal, že jsem v poličce našel 8000, přesněji řečeno 7798 korun. To je cena téhle tý sbírky. Neprodávám, jen se chlubím. Nejdražší samozřejmě, jak víme, byl tenhle ten Tink, který je speciál ze zahraničí, koupil jsem ho z eBay za 650. Nelituju toho, stojí to za to, jo, fakt jo. Ani nevím, jak si mám sednout tak, abyste je všechny viděli. Je to prostě úplná nádhera a vy si pořád o videa s těmahle figurkama hrozně píšete. A já už nevím, co mám točit. Děcka, jako všechno už jsme to zhodnotili. Opravdu, od těchto těch, který jsou podle mě jedny z těch nejlepších, seřadil jsem si je právě na ten podstavec, i k těmhle těm, který nejsou nijak méně cený, jsou to fakt skvělý figurky. Všecky jsme je projeli, všecky je máme zhodnocený. A proto už mě napadlo jenom to, spočítat si to dohromady. Respektive napadlo mě to, dostal jsem námět od mýho kamaráda a jednoho z fanoušků, který jako první vždycky dá like na tohle video, Luky Nickel. Luky, děkuji ti za nápad, snad se ti bude video líbit, snad i vám ostatním a zkuste být rychlejší a dávat ty lajky dřív než Luky a bude to super. Jestli to jde. Každopádně, když už tohle video dělám, tak jsem se rozhodl, že vám ukážu, jaký následující figurky budou vycházet. Což znamená, že si je tady všechny projedeme a zjistíme, kterou z nich si koupím, kterou z nich ne. A kterou z nich si třeba koupíte vy, to už mi napíšete do komentářů. Tak jo, jdeme na to. Děcka vole, sedněte si tak, ať tady mám místo, běžte si někam lehnout, ty vole, a přestaňte do mě strkat. Tam je vztah. Vztah mezi mnou a mou sbírkou. Je to tak? Tak jo, půjdu vám takhle blíž, abyste viděli, cože tam vlastně mám. No jenže to zas na to neuvidím já. Tak nic. Zkusím to podržet taky to. Jak vidíte, následuje Spider-Man 2099, respektive ten už vychází, toho momentálně máte na stáncích a můžete si ho pořídit. Já osobně si ho nepořídím, mně se ta figurka nelíbí, byť mi x lidí říká, že je hezká. Nicméně já věřím tomu, že hezká bude i ta další, tedy číslo 41, Miss Marvel. Ale ani tu si nepořídím, já si totiž počkám až do srpna, protože jak víme, vycházejí dvě čísla za měsíc, což znamená, že v srpnu by měla vyjít She-Hulk a Iron Fist. V obě dvě tyhle postavy mám rád, čili opravdu mám v plánu si je pořídit. Iron Fist měl dokonce i vlastní seriál na Netflixu. Já jsem bohužel viděl jenom pár epizod, ale věřím tomu, že jednou si je dokoukám. Přesuneme se na další. Po Iron Fistovi je Luke Cage jako číslo 44. Toho si nekoupím, byť jsem taky teda seriál viděl a docela se mi líbil, ale figurka s tím seriálovým Lukem Cagem nemá nic moc společného. Moc se mi nelíbí. Za to ta další je úplně luxusní. Já miluju postavu Falcona. Dobře, překvapilo mě, že dostal kapitánův štít, jo, o tom se můžeme pobavit jindy. Nebo vlastně ne, o tom už jsme se bavili, dokonce s Filipem Málkem, který mi hostoval ve videu. Drbeme všechno o Avengers Endgame, klikněte si na něj a máte to tam. Falcon vypadá fakt skvěle, moc se mi líbí ten, já nevím, orel, sokol, káně, poštolka. Něco prostě, jeden z těch ptáků, dravců, který ho má na ruce. Taky se mi líbí další figurka a tou je Wasp. Tu si samozřejmě pořídím, byť si myslím, že bude taková hodně malinkatá. On malinký je i Wolverine, což si můžeme tady takhle ukázat. Je fakt malinký. A myslím si, že v podobné velikosti bude i ta Wasp. O něco větší bude samozřejmě Moon Knight, což je další z figurek. Teď už číslo 47. O něm se traduje, že prej by měl v noci svítit.
Přes den ho nasvítíte, necháte ho na sluníčku nebo pod světlem a v noci zhasnete a tudududu, máte stolní lampičku. Přesto si ho nechci koupit. Od toho jsme tady, ne, abych vám řekl, co jo a co ne, teda co mě se týče. Váš názor může být samozřejmě jiný, stejně tak na následující 3 figurky. Ani jednu z nich si nekoupím, přestože Namor by měl být něco jako Aquaman z DC, akorát u Marvelu. Aquamana mám moc rád. A říká se, že Namor by měl být záporák v druhém filmu o Black Pantherovi. Uvidíme, co z toho vyjde. Pak je tady Yellow Jacket z Ant-Mana, má dokonce i na rameni úplně malinkou wasp. A nemám v plánu si ho koupit, stejně tak jako Scarlet Spider číslo 50. Nicméně, další číslo, tedy 51, je vrchol podle mě celý série. Stejně tak jako Venom, tak se i teď hodně moc poved Carnage. Carnage si opravdu chci koupit. Stejně tak jako op číslo War Machine a mezi ním už je jenom, a teď bych lhal, takže se na to podívám, abych vám nelhal. Už to vím, je to Taskmaster. Toho si nemám v plánu koupit, byť jako figurka nevypadá úplně špatně. War Machine rozhodně jo a nad tou další váhám. To je totiž Lady Sif. Tu znáte z Thora a z různých filmů o Thorovi. Jako figurka nevypadá vůbec špatně, čili myslím si, že si ji pořídím. Že budu mít takovou řadu za sebou, těhle těch tří, War Machine, Lady Sif a následující Rogue. Rogue mám moc rád z X-Menů. Štve mě, že někdy ji nechali jako Rogue a někdy ji vlastně přeložili. Myslím si, že to bylo v prvním X-Menovi, ale jak ji přeložili, to už úplně nevím. Vím, že Wolverina přeložili jako Rosomáka nebo něco takového. No prostě všechny je přeložili a nebylo to vůbec dobrý. Další je Bullseye. Bullseye vím, že jsem na něj čekal, ale v podstatě asi nebude jeden z mých favoritů. Ještě uvidíme, jak bude vypadat na stáncích. Oproti tomu Scorpion vypadá dost dobře. Myslím si, že bude ale úplně křehkej, bude fakt jednoduchý ho zlomit, takže počkáme si na něj a uvidíme. Nicméně je to až číslo 57, takže budeme čekat dost dlouho. Nebudu vás napínat, ty figurky jsou odhalené do čísla 60. Jako 58 máme X23, kterou můžete znát z Logena. A to je jako takovou v podstatě dceru Wolverina. No prostě zkrátka má drápy jako Wolverine a byla s ním ve filmu. Třeba se Strážcema galaxie byl ve filmu Drax a ten je jako postava fakt skvělej a jako figurka vypadá taky dost dobře. Takže Drax bude určitě v mý sbírce, můžete se na něj těšit, jak ho zhodnotím. Možná si pořídím i číslo 60 a to je Quicksilver. Pokud jo, budete ho mít tady. Ale abyste to video viděli, tak musíte dát odběr a třeba nějaký like nebo komentář, jestli se vám vůbec tyhle videa líbějí. Ale budu rád, když mi to dáte najevo, když mi třeba hodíte víc těch odběratelů, aby se tyhle videa někdy někam dostali. Pokud to nebude ostuda. Nicméně, mějte se moc hezky, děkuji vám, že jste se podívali a budu se těšit příště. Čau.